Splnil jsem je sen, takže slávista jsem odmala a tohle je takový, ani tomu nechci dost uvěřit, protože je to neskutečný pocit. Já jsem to v hlavě měl, protože to je to, proč jsem pracoval na sobě, proč jsem hrál, protože jsem se vždycky chtěl vrátit do Slávie, být úspěšný ve Slávie a vyhrávat tituly se Sláví, takže já jsem to tam měl, ale jsem jako za to strašně rád, že to dopadlo. Do Ústí jsem šel tady odsaď se zkušenostmi od trenéru Trpišovského a celého realizačního týmu, takže byl to takový trošku šok, bych řekl, protože proto mi to tak trvalo se trošku rozkoukat. Druhý lize to je náročný, takže jsem začal nastupovat pravidelnější vlastně až ten druhý rok. A v Budějcích tak zase krok nahoru. První liga, další zkušenosti, no, takže zvykat si na tempo, na styl určitý, jako který trenér Horiš se snaží vyznávat podobný jako trenér Trpišovský, takže v tom by neměl být problém a hlavně si pamatuju, co trenéři chtějí. Takže ta aklimatizace teďka bude jednodušší určitě. Vracím se s tím, že rozhodně mám větší šanci na to, abych nastupoval. Chci pomoct týmu vyhrávat, hlavně vyhrávat, no, takže pro mě vždycky první byl týmový úspěchy, takže strašně se na to těším, na zaplněný Eden a to byl takový můj sen odmala. Tady je pár kluků, který mě zažilo, takže Kovy, Přema vlastně, Bouřa a tyhle ty, takže já si myslím, že se vrátil o hodně jiný, hlavně fotbalově Vali, takže já se na to jenom těším, no, protože vím a sám sobě cítím, že tomu týmu mám co dát. Těším se strašně na ty zápasy, protože to je nejvíc, co ten hráč může zažít a těším se na Eden, protože tam jsem prakticky vyrost, my jsme z Vršovic, takže na to se moc těším. No tak je to strašně zvláštní hrát v Edenu jako soupeř, protože s lidma, s kterýma jsem vyrůstal, nebo byl jsem tam 4 roky zpátky, tak jsem je potkal a doufám, že jsem jim i nenahrával na hřišti, takže je to strašně zvláštní a těším se, že nastoupím na správné straně.